Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, který se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Toto video vám přináší AppGallery. Vánoce jsou za rohem a proto si pro vás v AppGallery připravili speciální vánoční akci, trvající od 1. do 15. prosince. Této akci můžete získat 30% slevu na Battle Pass a 10% cashback akci v podobě Huawei Points, které jsou v kurzu 1 jedné vaší lokální měně pro vaše další nákupy. Můžete si vyzvednout celkem dva kupony, Jeden dávající slevu 1,8 euro při nákupu nad 6 euro, druhý dávající slevu 4,5 euro při nákupu nad 24 euro. Kdyby vám bylo cokoliv nejasné a potřebovali byste se doptat, nebo jen chcete vědět o všech nadcházejících akcích jako první, připojte se na AppGallery Discord, odkaz naleznete v popisu videa. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na klanovou wafli. Uh, novou wafli, která šla získat z klanového eventu uh, VT Ritter. Je to stroj, který jsem si původně myslel, že nebude zas tak zajímavý, e, mých prvních nějakých 35 bitev s ním e, mě utvrdilo v tom, že ten stroj je nejen, že není moc dobrý, je naprosto fantastický a možná bych i řekl, že trošičku, trošičku, trošičku OP. E, řekneme si něco málo k tomu stroje, podíváme se na dva M-kový replaye. E, tenhle ten stroj, Uh, je v podstatě kopie nebo derivát klasický devítkový wafle, akorát, že máte 128mm dílo. Hlavní rozdíl mezi 128 na normální wafly uh, je cca 500 dpm. Uh, 128 na normální wafly má 3k dpm, a tenhle ten stroj má 3517 dpm s tím setupem, jaký máme já to znamená uh, velký žrádlo, vložka a uh, tento nonc, benzín. 3500 dpm na TD, který má věž, který plně otočnou věž, je pohyblivý a to dělo, když doměříte je schopný trefit téměř všechno, je extrémně zabijácký. Co uh, je jako nějak v číslech, uh, necelých 8 sekund reload na 460 alfu, uh, 600 alfa h, což je taky velmi příjemné, uh, jste schopný rozbít strašně moc, když najdete na nějaký tank uh, ze zadu. Klasicky americký tanky, švédský tanky, uh, nebo jiný TD, jiný německý TD, lajti. Uh, ty HEčka jste schopni probíjet celkem dost a uh, ten damage tam potom skáče ultra, ultra rychle. Uh, zároveň furt uh, to wafle, to znamená máte dobrý kamobonus, mám tady samozřejmě vložku, Uh, když už jsme u toho vybavení, tak se řekneme uh, to vybavení, mám, mám tu vložku, která funguje velmi dobře, když stojíte v nějakém buši, máte zaplou vložku, tak ani po výstřelu vás hodně tanku třeba je na 230, 240, 250 metrů nespotne, což je velmi, velmi příjemný. Uh, mám tady nabiják, pořád váhám, jestli vozit pohonděla a nebo přeplňování, určitě, určitě, Uh, to vyvážené dělo. Ale taky si nejsem úplně takhle. Jde o to, že ta wafle má celkem dlouhý aim time. Uh, pokud uh, mám ten setup takhle, máte i ten 3,5, pokud takhle uh, 3,6, ale zase ten uh, kruh je menší při pohybu a s tím kompresorem Lítejí rychle náboje. Podle mě stojí za to si vyzkoušet uh, všechny možné kombinace tady toho, tohle, toho a uh, najít si to, co vyhovuje vám. Um, já jsem zkoušel i kompresor, i Stabík, potom mi trošku chyběla přesnost, tak jsem zkoušel uh, vyvážené dělo a kompresor, pak mi chybí aim time, uh, zkoušel jsem vylepšený pohon děla, pak vyvážené dělo, pak mi trošku chybí zase rychlost nábojů. Um, chce to vyzkoušet, chce to vyzkoušet a najít si svoji ideální uh, kombinaci. Obraný systém, určitě obraný systém, uh, než vylepšený moduly. Protože přece jste wafle, jste ultrapapír, jste ultramagnet na a ten tank velmi, velmi dostává posádku a moduly. A hlavně kvůli té posádce, a tam mám ten obranný systém. Dokonalou montáž, nástroje, samozřejmě maskovačka. Tady to rovnou předělávám, tady na videu je tam lepší to vylepšené řízení, to otáčení. Kolikrát se vám stane, že na vás najde nějaký metko nebo nějaký light a vy už se takhle točíte celkem dost rychle. Jenomže s tímhle tím si vás opravdu neutočí skoro žádný metko, opravdu jenom ty nejpohyblivější tanky. E, to znamená, to vylepšení řízení je za mě lepší a e, delší trvání adrenalinu e, stíháte ránu navíc. E, co se Amo Setupu týče, e, máte 90 kusů munice, to znamená, v podstatě nikdy nemůžete vystřílet všechno. 50, 30, 10 je setup, který mám. Rozhodně používejte vložku, e, je dobře, že ten stroj má vložku, e, Hčka do vás nebolí tolik. A um, někdo by si mohl myslet, že má uh, tenhle ten stroj super přesnost, podobně jako normální wafle. Nemá. Vy nemáte super přesnost, to znamená, můžete vozit dvoje opravy a adrenalin a tohle je za mě uh, nejlepší kombinace. Uh, ještě uh, mě napadlo, že jsem vlastně vůbec nezmínil penetraci. Uh, máte velmi extrémně dobrou penetraci, máte 276 AP, máte 352 CR, máte 65H. Na většinu tanků, který potkáte, vám stačí to AP. Uh, pokud něco neprobijete, tak nabijete golda a s goldem to už probijete. Opravdu ty goldy jsou extrémně silný a i takový minotauro není absolutně žádný problém procpat dopředu. Nevýhoda toho, to, to, toho stroje nebo toho dělá uh, asi největší za mě, tak je jenom 5 stupňů gun deprese. A uh, dělá to občas trošku problém, kdyby ten stroj ale měl větší gun depresi, troufám si říct, že by byl Uh, asi trošku broken. Deprese u devítkový wafle na velkém díle přes bok, kde se stupňuje strašně silná. Asi to tenhle ten stroj nemůže mít. Uh, tenhle ten tenhle stroj je velmi, velmi dobrý už sám o sobě. Uh, takže to by byly uh, jenom nějaký takový uh, počátečnický keci o té uh, jinak Můžete mi napsat do komentářů, jestli se vám uh, líbí ten skin na ní. Samozřejmě je to skin, uh, nejde tam hodit kam ani žádný attachment. A uh, vypadá to celkem pěkně. Uh, má i pěkný PBRko, V zásadě s tím nemám vůbec žádný problém. Ukážeme si uh, dva replaye, uh, jeden z helady, jeden z námořní hranice. Uh, obě bitvy budou m kový Nebudu to žádný uh, závratný damage, že přece s tím strojem ještě nemám uh, za stolik nahráno. Bádem ještě tam nepřišly takový ty opravdu epické hry. Ale já doufám, že to přijde tady ten stroj budu stovku a na streamu v následujících dnech, takže pokud byste chtěli vidět nějaký uh, live gameplay s tím tankem, tak uh, budu určitě moc rád, když hodíte odběr tady na ten kanál se zvonečkem, ať vám přijde notifikace kdykoliv bude, uh, budu zapínat stream. A teď už k té bitvě. A naštěstí naše VKčko se začalo hejbat, a já jsem se na něj prozíravě koukal a naštěstí teda nebyl AFK, což, což určitě v uh, tady té bitvě pomůže. No a uh, gameplay, který jsem, s, nebo který jsem mi tady tím, s tím tankem osvědčil, je uh, na začátku bitvy, pokud to jde kempit, přece jste TDčko, máte velmi dobrý kamo bonus, odkempit si nějaký rány a uh, potom uh, se rozjet, využít pohyblivost a uh, využít pohyblivost a dojet si pro nějaký damage a uh, klidně potom hrát na close. Takže máte velmi dobrý DPM, dobrou pohyblivost a plně otočenou věž, Uh, z vás dělá v některých situacích takový hodně papírový metko V hodně velkých úvozovkách, ale dá se ten tank hrát i agresivně Takže tady hnedka vstupní rána dotýká 9.1 Bohužel ta první rána bouncela, uh, měl jsem si nabít golda ta rána by byla mnohem jistější. No a uh, tohle přesně to, o čem jsem mluvil. Uh, nějaký vstupní rány a když už není do čeho střílet z tak se rozjet dopředu. Uh, nebát se toho, ale je opravdu třeba dávat si pozor, koukat kolem sebe, mít ten awareness, uh, mít respekt stanku, který mají silný hečka a uh, případně velký modul damage, protože vás to může velmi, velmi bolet. Uh, tak tady jsem Zablokoval svého čitaře omylem, neviděl jsem, že jede přímo do mě. Naštěstí ta stovka na ní nekoukala, trošku jsem se bál, že kvůli mě dostane ráno. toho kila, což uh, bych si celkem vyčítal. Naštěstí se to nestalo. Um, takže já tady budu zkoušet, jestli náhodou neuvidím to kilo. tohle to byla taková rána, jenom jsem zkusil, uh, jestli náhodou uh, tam nedoletí. Samozřejmě nedoletěla. No a teďka vidím, že můj čitař tady najíždí na to Minotauro. Já mu samozřejmě budu nápomocný a uh, to Minotauro spolu tady musíme uh, zmlátit. Tadyhle uh, trošičku opět další uh, blokáda, ale naštěstí jsme se tady vymotali. Uh, já teďka můžu tejknout ránu a na soustřel to Minotauro jde. Ani jsem tu ránu netejkl. No a tady se objevil Emil. Emil, Kranvagn, všechny takovýhle tanky ze zad jsou Ultra farma. Uh, právě kvůli tomu, že můžete probíjet hečka. Já jsem si ho uh, první ranu trekl, no a tady ten Emil uh, šel na soustřel. Ten Emil žil asi tak přesně 8 sekund od té doby, co jsme na něj píkli. Tadyhle bude krásně vidět to, o čem jsem mluvil ještě v garáži, a to je, že ten stroj je naprosto famózně přesný, ale musíte doměřovat. Můžete vidět, že ten kruh je celkem velký a že opravdu se sníží vohodně. Tím strojem častokrát, nebo občas, někdy nejde, nebo nemáte čas plně doměřit, ale když jo, tak se schopni trvat i takovýhle rány. Takže já, já tady sekuruju svůj třetí kill. máme už čtyři kily v četě. No a Estovka to tady nezahrála úplně dobře. Uh, vidíte, ta pene na goldu. Já jsem byl pod tou Estovkou, to znamená, že ta věž byla ještě nauhlovaná a já jsem bez problému tu turetu probil. Uh, ta průbojnost je naprosto fascinující, je to strašně silný. V podstatě žádný stroj proti vám nemá armor. No a já, jelikož jsem byl full HP, tak se tady klidně uh, nechám trefit. Tamhle vidím na bázi AFG VZ, to tak samozřejmě nepohrdnu jenom uh, free ranou do vany. No už teď mám 3600 damage a vidím tady ještě Stáru. Mám nabitý vykřičníček. Doufám, že si ten vykřičníček za 575 dam, že se bohužel nestalo, ale to vůbec nevadí. Uh, myslím si, že ne, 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 tak Četaš nedopne Stáru. Uh, pěkná hra, uh, celkem pěkná ukázka toho, jak dehrá ten stroj agresivně. Ta druhá bitva bude právě spíš přesnej opak. Uh, ukázka spíš toho, jak hrát ten stroj uh, trošičku víc u 4x2, 3 damage. Jak jsem říkal, uh, nic úplně uh, závratního, ale myslím si, že celkem pěkná taková začáteční ukázka. Uh, Byl tady 1300 assist. Uh, mám tady samozřejmě MK spojence. Přijde mi, že ten stroj nevydělává za stolik, uh, že nemá tak velký koeficient. Uh, tenhle ten výdělek je daný hlavně kvůli tomu MK, který přidalo hodně 75 tisíc nebo 50 tisíc, něco takového. Já si už přesně nepamatuju, kolik kreditů přidávají ty medaile, který přidávají kredity. Ale díky tomu MK to byl celkem pěkný zárobek a samozřejmě s četařem jsme na, na vrchu tabulky. Máme nějakých 7 tisíc kombinováno v četě. To by byla teda první hra a druhá hra je o 3 sekundy kratší. Opět se stejným matem a je celkem vtipný, že máme jak by, tři wafle v týmu. Máme dvě, dva rytry a jednu klasickou wafli, která má samozřejmě patnáctku. Tohleté, řekl bych dobrá mapa na tu wafli, protože je tady spoustu míst, kde právě kempit. Spoustu míst, kde můžete být velmi nepříjemný, aniž by vás kdokoliv spotl. Hnedka vám ukážu pozičku, na kterou jsem se rozjel. A to je přímo sem. Z této pozičky, já můžu střílet cross, jsem dostatečně daleko, to znamená, tanky odsud mě nikdy nespotnou. Bohužel to káčko tady kroslo rychle, ale to druhý káčko už tady stíhám. Nabyl jsem si golda kvůli rychlosti náboji, náboje, kvůli rychlosti náboje, ať tam ten náboj stihne doletět, což se stalo, takže hezky první rána. Tady doměřuju druhá rána do toho konveje bez kamufláže, který tam píknul velmi špatně, asi si nevšiml, že mu svítí žárovka. No, už teďka mám 900 damage a čekám, co se bude dít. Uh, teďka jsem asi četl chat nebo opravoval zvuk na streamu nebo něco takového. Můžeme uh, si to maličko posunout. Uh, už hraju. Tak dom doměřu ráno na konveje a dopínám toho konveje. No, vidím, že tam píku je stára, takže já nabím adrenalin a tady přijde velmi, velmi smolná rána uh, zároveň trošku moje chyba. Já jsem ten měl tu ránu víc doměřit. Uh, ten náboj spadl moc dolů. Uh, trefil jenom spodek pásů kde už není hitbox tanku, kde jsem dal pouze jenom uh, poškozený pás za nula. No a uh, teďka mám ale celkem dobrou pozici na ty K9 jedničky, kterými tady dřív nebo později uh, budou pukšovat. Uh, takže jsem dal tady ránu tomu káčku a uh, opět hraju to velmi pasivně, nikam se nehr uh, nehrnu. Přemýšlím, jak by asi tak mohli enemáci hrát, snažím se najít nějakou pozičku, uh, abych mohl enemáky trestat, ideálně nějak z boku. No a uh, enemy prase spadlo uh, sem dolů do toho korita což je úplně ideální příležitost pro mě. Uh, já ho mám teď dozad, krásný rod za 493. No a tady právě uh, bude vidět to DPM, uh, jak mám hrozně rychle nabito a dopínám to prase. Naždí jsem uh, Full HP Typ 61. Uh, mě káčko, ale já jsem teďka byl greedy, vidíte, že mám nabitý vykřičníček tady dole. A e, uh, doměřuju si to H, který naštěstí probíjí, bohužel to nebyl vykřičník, ale uh, ten type umírá, i za cenu, že jsem uh, dostal dvě nepříjemné rány od té k 9 jedničky. Tadyhle bude celkem vtipná rána, můžete si to videjko pauznout a zpomalit, ale jo, jsem, jsem letěl ten náboj. Bohužel, uh, tady mě trošku potrolo RNG, uh, ten náboj letěl úplně uh, na spodek kruhu, uh, takže tady jsem bohužel netrefil tu 140, -ku. Uh, každopádně uh, jedna a mám nabito a tady ho už uh, potrestám. Bohužel celkem low roll za 402, ale už teďka mám 3200 damage, 2 kily a zbývají ještě ty dvě k jedničky. Že já tady píkuju, naštěstí mě to káčko netrefilo a tady je vidět, že nemám tu gun depresi. Mohli jste vidět, že jsem na něj prostě nemohl sklopit a nemohl jsem s tím vůbec nic dělat. Můžete mi napsat do komentářů, jestli někdo má tady tu informaci. Já to nevím, protože to nejde nikde zjistit podle čísel. Ale Přijde mi, že ten stroj má přes bok větší depresi než těch 5 stupňů. Uh, právě proto, že na tom děle je tady toto, a když je to dělo ze předu, nebo když to dělo kouká dopředu, tak nejde sklopit tady přes ten engine deck. Ale já si nejsem jistý, jestli tohle to není 5 stupňů, a přes ten předek je to třeba 2 nebo 3 stupně. Uh, to je něco, co nám ta hra bohužel uh, neřekne. Každopádně, když. Uh, proč mluvím tady o tom? Mluvím tady o tom, že jsem se měl touhletou dobou už otočit zády. Protože uh, máte věž vzadu, to znamená, když bych se otočil zadkem, tak bych vycouvával na tu, tu K9-1, to znamená, on by mi neviděl celý tady ten předek, vlastně předtím, než já mu píknu dělem a zároveň bych měl asi depresy uh, na tu ránu, na kterou jsem tady před chvilkou depresi neměl. Uh, což určitě doporučuji dělat, uh, doporučuji se utilize note, to, že budete do určitých pozic najíždět bokem nebo zadkem. Uh, už jenom taky proto, že když někam najedete, nebo respektive nadsouváte a třeba se spotne tank, který na vás míří, vy se rychleji rozjedete dopředu než dozadu. Takže se s nás dostáváte z některých svízelných situací. Uh, takže tady to byla určitě chyba, tady jsem se měl otočit prostě o 180, dělám to teď, měl jsem to udělat tak o tu půl vteřinku dřív. To káčko jsem zkoušelo blind, ale uh, já jsem tam vůbec nebyl. No, druhý tam vyjíždí tamhle nahoru. Já zapínám adrenalin. S adrenalinem máte těžce přes 4000 dpm. Uh, reload naprosto huge. Nabyl uh, nabil jsem si golda, díky přesnosti dělal trefu víc po tomu káčku. A uh, už mám 4132 damage. Uh, opět skoro stejný damage jako v té minulé hře. Uh, v minulé hře to bylo 4-1-2-3, tady to je 4-1-3-2, což je uh, celkem vtipný. Opět MK uh, a ukázka spíš u kempený wafle. Uh, takže tak, um, stroj velmi zajímavý, pokud jste hráč trojuhelníčků, tak ho určitě doporučuju. I pokud nejste hráč trojuhelníčků, tak uh, rozhodně doporučuji neprodávat. Prodejní cena je, na to se určitě někdo zeptá, prodejní cena 5000 goldů. A neprodávajte ten stroj. Ten stroj je velmi dobrý uh, a když se ho naučíte dobře, tak uh, s tím budete strašně strašně zabijáci. Ten stroj má vys uh, uh, za mě hodně vysoký uh, skill cap. To znamená, že opravdu čím líp ten stroj hrajete, tím exponenciálně silnější je a ten stroj jde vymástrovat opravdu do uh, docela zajímavých poměrů, kdy jsem viděl, uh, jak s tím lidi dávají 4000 průměr což je celkem amazing. Takže tak, uh, tohleto, by by, tohleto by, byla v Waffle Ritter, Waffen Trigger Ritter. Uh, můžete mi do komentářů napsat, co si o stroji myslíte, jestli jste ho získali z klanového eventu. A uh, kdyby vás zajímaly nějaký další gameplaye, tak uh, ještě jednou budu s ním teďka hodně streamovat s tím strojem, takže budu moc rád, když se stavíte na stream, pokecat a podívat se na gameplay, kdyby vás zajímal. Tak jo, to je jedno z tohleto videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, v popisu všechny potřební odkazy a na moje socials, na můj extra kanál a samozřejmě na můj e-shop odkud si můžete koupit teda odkud můžete poprosit Ježíška, se vám třeba něco nepřinese no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.